tady. Stoj! O můj bože, já jsem ji zrazila, co jsem to jenom udělala. Tak zkusím ji dát zpátky, co třeba takhle. No, tak to třeba takhle. Tak to mám ještě. Promiň, jak se to tam muselo odbísnout, ale teďka musím hledat do obchodu, tak to třeba nejde, pokud mě nevede. A to uklidní pár. Dobře se mám, Mary. Dobře. Zrovna to přišla do obchodu. Kde je? Kedy to šla právě taky do obchodu. No, tak já si tím tak čau. No, já jsem to sama. No, tak když nedají, ne? Tak já mám to taky. No, máme. Paní, tohle nakupování je prostě super. Ježiš, co to tady dělám? Teprve jsem skočila a hned jsem zmizla. Je to divný, musím upozornit holky. Jo, průda. No, jako kde jsou ty holky? Kerry! Čukli, pojďte, co tu dělám? Jak jsem se sem dostala? Musím tě upozornit. Normálně, počkej! Ježíš, já jsem schopná vyslovila Kerry a už si tu. No, bezva, já jsem chtěla, že já jsem normálně skočila a prostě se objevila v nějakém cipeleku nebo co. Nebo že se od mého psa, ne? To je fakt divný, musíme upozornit ten. Tak jdem. Už jako na Jenny, přestávka tam je. Hele, kluku, čau, vystřič, co si chtěla? Proč dělat mám se? Jo, představ, jasně, kluku, už jsem tady. Kde jsou zase ty holky? Já fakt nevím. Páni, dobrý posezení, ale... Páni, lednička, super. Páni, je to nějaký dopis, ale no dobré. Cože? Dobrý den, čarodějky. Připravte se za jeden den. Jak to, že to mluví? Zkusím mu nějak odepsat, třeba něco řekne. Napsal jsem mu cože? Snad odpoví. Jak jsem řekl, ještě se uslyšíme. Ty vole, to musím říct.